Už nehraj, už to neladí. Tohle tam nedávej. Ahoj, vítám vás u dalšího speciálu. V dnešním super speciálu se podíváme na straty všech možných úrovní, od toho úplně nejvíc nejlevnějšího do toho slušně drahýho. A zhodnotit mi pomůže můj dnešní mezinárodní host Karol Komenda. Ahoj! Čau, pai. Čau. Jak jsi se k nám dostal? No, v autom a tak nějak v pohodě. A je zatím nějaká backstory, jak jsi se dostal do Prahy? Tyjo, no, tak do Prahy alebo do Čech. Wow, to ještě pojedeme do roku 2013 alebo 12 a já jsem se přihlásil do Superstar. Tyjo, to je úplně, že... A. A potom jsem išel na Ježkáreň, takže škola a klasika 7 rokov, ne 6, 6. A už máš hotovo? Už mám finish. A nějaký spolužáky, který jsme tady měli, si měl? No jasně, tak Rambo, tento tu už piekol s tebou, to bylo super. A druhý ještě určitě budeš mať potom dělat. Jasně, takže silný ročník. No, jsou tam super, možno poznáš, já nevím, Ronny Janeček, Dan Heřman. No, to jste vy, to je váš ročník, vás tady budete drtit za chvíli. Vyžírat kšefty. No a kde vlastně hraješ? No, tak já hrám jako vo svojej kapele, čo je taká srdcovka a tam mám také trio, čo mám veľmi rád, jako niečo, ako robil Hendrix, Clapton a podobne. A ja mám dosť rád toho Richieho Kocena, takže to tak nejak tak sa snažím v tomto duchu ponímať. A kapela sa jmenuje Karol Komenda. Karol Komenda. Je to, no, to je dobrý jméno. Nevedeli sme nájsť názov, takže to zostalo proste takto. A ja robím tie pesničky tak nejak z väčšiny a potom chalani mi pomáhajú basa, bubny a tak. A texty tak nejak, takže to tak zostalo. A potom mám Bena Kristová a to je novinka pre mňa a moc si to tam užívam. A co ti tam Ben hraje? Ben mi hraje druhé husle. Ben nemusí hrát na nič a
Je to super, jako já jsem nečekal, že to bude vlastně dost rockové, takže já jsem tam taky jistý jako v té své kapele. No a na co hraješ? No tak to je dobrá otázka, já mám celkovo velmi rád Straty, že to byla moja prvá gitara a zrovna je to jedna z tých, kterou potom vyskúšame, takže je to ten Bullet, alebo jak se to číta a tam jsem si zvykol na to, že mám rád tak nějak gitary typu Strat. Ale neskôr potom prišiel Telecaster a to je druhá srdcovka, to myslím, že máš rovnaké. A ja mám, no. Takže Telecaster, to je hotovo, to teraz nosím na posledné hrania, že vždy má človek takú tú, takéto obdobíčko, kedy to tak nejak striedaš. No a na jaký aparáty hraješ? No tak také, ako máme tuto u vás doma. No tyhle ty. Nie, no tak ja milujem Marshall a našiel som také tie Handwired 1974X, myslím, že sa to volá. A ty to poznáš veľmi dobre. To som recenzoval. Videl som to, jasne. Jo, tak to si vybral dobře, ten som taký líbil. Je to super, je to super. Ono tam je viac tých typov, myslím, zo 3 sú nejaké a všetky sú okolo tých 20 W to má. Mm-hmm. A ja jediné, čo som musel spraviť, že mám dva, pretože jeden mi prišiel niekedy na nejaký ten väčší stage, už málo, takže... Ale úplná spokojnosť je to. No a jak sa ti hrálo dneska na to DSL 20? Ještě, ja som fakt strašne milo prekvapený, že ono to má asi jedný z tých vlastnejších lamp, ale hrá to strašne pekne, má to dobrý, ja neviem, taký punch, alebo jak keby je to Marshall na steroidoch, takže na to goje. Moje slova. Tak a teď se konečně podíváme, jaký Straty můžou prachy koupit. Podám to tomu, kdo už si na Fender Bullet za 3,5 litru odehrál svý. Tak co, jaký jsou vzpomínky? Wow, ještě já ti povím, že já jsem normálně odohral Hard Rock Cafe v Prahe na tento Strat. Takže? Ono to zvládne všetko, akurát... Teď jakhle vypnu ten drive. No, akurát teda asi nesmíš používat moc páku a ta tu ani není, protože... No, protože tam jsou 4 šrouby. Takže, tady nemá. Takže Fender se pojistil, teda Squire, to je jedno. No, to bych apeloval, jako, že prostě, když už koupíte, předpokládám, že tohle se kupuje, prostě, že ti to koupil táta. Ano. Tak. S bratom, ano. Přesně tak. Takže když budete svýmu klukovi kupovat prostě Strata, nebo Squire za 3,5 tisíce, tak rozhodně ne s pákou, jo? Protože dobrá mechanika stojí 8, tak jako... Ale hrá to pěkně. A jestli pak si pamatuješ, z čeho ta kytara je? Fú, tyjo, z papíra, já nevím. To mi musíš asi ty poradit. Člověče, není to z papíru, to by to takhle nehrálo, je to lípa Javor. Lípa Javor. Je to lípa, no. Není to že je to lípa. Krk je Javor a bacha, tohle není samozřejmě palisandr, to by stálo víc než ta kytara dneska. Je to Vavřín. Vavřín. Jasně, matník je z Vavřínu. A je to v pohodě, má to celkom velké pražce, čo mám rád. Ještě by mohli být kusok. Samozřejmě, že za 3,5 tisíce nemůžete čekat, jako že to bude bují jaká paráda. I když, jako, hele, ta kresba je jaká je, jo, na to se tady nehraje prostě, jako samozřejmě v téhle cenové kategorii ne, ale mě to třeba tohle to mě vůbec nevadí, mě se to docela líbí. Pohodě. Jako já si myslím, že jako úplně... Tam čáry. Jsou tam čáry, přesně tak. Hele, krk moc lakovaný není, viď? Spíš něčím je takový jinak. Není. A mě to ale jakože vyhovuje, že já to dávám vždycky dolů, takže... Jasně, mě taky. Někomu vlastně, to sedí. To je vlastně dobře. Je to vlastně výhoda. Někdo si to doma škrábe šmirglem, že? Aby tak. To měl. Tak tady je to rovnou, to se doškrábe. No a hlavně to má tvar Stratu, takže... Jasně, první strat. Schválně na to pošli nějaký pěkný riff. Okay. A hned ti podám ten dražší. Oh, yes. Přitlačíme. Teď si zkusíme Strata, hele, ten je černej, tady se nebude hrát vůbec na žádnou kresbu. Černej Strat za bůra a půl. Affinity. Mm-hmm. Tyjo, tak to je hneď prvá věc, mi přijde, že ten krk je příjemnější. Aha. Takže asi jsou tam hneď nějaké změny a zkusíme teda... No jasně, zkusím schválně takhle hned, dokud si to pamatuje. Ty, ale poťaky boli, sami lubili viac ty druhé teda.
asi nebyli tak přimáčklí na ten plast, ne? Možná to. No. Že tam narvaný, jo? Je, no. A ty čísla jsou také nějaké. No, to je. Také, takže. Co mu říkáš na první dobrou? Ty jo, první dobrá, lepší hmatník určitě, jako v rukách se to chová tak nějak líp. A čo je velká věc, tak už se tu dá dokonce hrať s pákou. Ale drží, tyjo. Hele, drží. Drží. No, takže na tom to aspoň už není vidět ta kresba, která nebyla zas tak úplně, že... Jasně, takže je lepší to nabarvit prostě. No, takže to je super. Co ten krk? Větší hlava, veď? Větší hlava, to jsou, čo jsou to, to je 70-ky, 80-ky? No. To je pěkné, Richie Blackmore, že jo? Jasně. Než udělám finální tadyhle dive bomb a pustíme se do dalšího modelu, tak zatímco tamto za těch 3,5 byla vyrobená v Indonésii a byla teda slípy a z javoru, tak tohle je topol a javor. Jo, a když teda přihodíte ty dva táci za tuhletu, tak nebudete mít kytaru z Indonésie, ale kytaru z Číny! A to by šlo, toto? Tohle by šlo, viď, už. A to je Indonésia, aha. Vidíš? Okay. A když dáte dvakrát tolik, tak jste zpátky v Indonésii. Jsi zpět. Má to, tváří se to jako hodně vintage, že jo, jakože to má ty... No tak classic vibe, no. Tyjo, tak je oveľa ťažšia než tie dve predtým. Čo je dobré, že to už má, je to... Z borovice. Borovica. Borovica je těžší, jo. A borovička je dobrá, máš rád? A jo, jo, jo. Keď pozrieš tie prašce, tak už je to tak pekne zabrúsené. Fakt... No jo, no to... Že? Už to klouže. Ne, že by tam ty vyloženě řezali, ale tohle je teda jako víc v pohodě, no. To je to. Což vás samozřejmě čeká u každý levný kytary z Asie, že jo? Že prostě jak to vleze sem do toho mírného klimatu, tak tomu vylezou prašce, jo. To je, a od toho je pilník, no. To... No hele, tak když se dáme k sobě, viď, takhle... To je 101. No, takže možná začal bych, jako kluk, bych začal možná na těch za 3,5. Ale nešel bych jako o dva táci, ale rovnou o těch, ona je takovou fakci dokonce asi o 7. Takže ona je něco kolem 10, jako 10 až 11, no tak nějak. Každá. Veď, rovnou tohle. No to je paráda. To už je dospělý. Je to dospělý, no. Tak a teď bude otázka za 6 tisíc, jo, protože to je přesně rozdíl mezi těma dvěma kytarama. Nejdražší Squire nebo nejlevnější Fender? Co tomu říkáš? Tyjo, tak jako táto je fakt krásná a to máš jako s teniskami, že chceš ty jakože Adidasy. Aha, vieš. Takže tu už máš napísané, že si doma, jako máš Fender. Ale tyjo, keď mám byť úprimný, tak možno také dospelejšie riešenie by bolo kúpiť toho
zakouřeného Squire'a. Jak by přišel mi taky nějaký... Jo, no ono máš hlavně jiný aparát totiž. Hele, počkej, to ještě zkusíme. No. Zkusíme tenhle ten riff, protože ono to není úplně fair srovnání. Sice teď už jsme si to jako sladili, viď, že jako to hrajeme dost podobně. Okay. Ale máme každý jiný aparát hlavně. Tak si schválně zkus tuhletu na ten svůj aparát, protože ty jsi hrál na ten můj. No právě. Ono totiž aparát dělá hodně, hele. A už je to jiný, hej? Mal si pravdu, bylo to aparátom. Peď? Takže teraz jsem spokojnější. To mě baví ten tvůj aparát. A dokonce mě teda viac baví, že tu je menej laku. Takže je to také příjemnější do ruky. Farba to už, jakou si člověk vybere, to je jedno. Je to pěkné celkom, tak to jako... No, já mám docela rád tyhle ty. A oševor hlavně. No, je to klasika. To je klasika, no. A už je to prostě ten Fender, takže záleží, no. Už je chycený. Tak, a teď to začne být právě zajímavý. No, takže kdybychom zapomněli na loga, co má smysl těch 6 táců do toho poslat? Těžká otázka. Jako, poznám veľa lidí, čo preferují radšej ten nejlepší Squire, ale zase na druhou stranu toto už má 22 pražcov. A to je big deal. A ten pražec je za 6. Ten pražec je za 6. Tak... A nevím, ten... Ne, a hlavně ty snímače, třeba, snímače. Že? Jsou Alnejka, že jo? Tohle nejsou Alnejka. Asi, já bych to dal, tu 6. Já taky, upřímně já taky. Prostě když máte rozpočet 10, tak tohle není žádná ostuda, to je úplně v pohodě. No, když máte víc. No, ale tady to právě začíná být zajímavý, protože co kdybychom do toho poslali další 6? A tak to chodí. A takhle to je, ale. No a teď jsme přidali další 6, ale není to Fender, je to Schecter, tak schválně, co myslíš? No. Je to o 6 lepší? Je to lepší. Fakt, já bych povedal, že to je aspoň o 10. On má aj 15, by som tam... Protože na tom není napsaný Fender. A furt je to Strat, veď? Nemáš pocit, že hraješ jako ne, na něco, akurát, co není Strat. Akorát je to taky modernější Strat, že ten rádius už není taký obrý. A jo. Je to rovné. Je to taká šrederina vlastně. A jo. Yes. Co myslíš, že dostaneš za těch 6 táců oproti tomu Fenderu za 16? Navíc. Tak hlavně tu dostaneme podpis Nicka Johnsona. Oh! Pozor. A jo. To je vlastně Nick Johnson. To. A to je strašné zlatíčko. To je zlatíčko. Tohle to je... Velký pán. Klasik, jo, Nick Johnson. A tohle to je hambakrovka. Hele, obojí je Olše Javor, jo. Tohle je prostě taky klasika, prostě je to jiný výrobce, vej. Ty krky prostě jsou jiný. Mechaniky, ty jo. Mechaniky, bacha. Zamykačky, štípačky, že jo. Jsou pěkné, no. Není to pečelí, to je. Pěkná kresba. No. To je krásný dřevo. A ty máš ten celý, že jo, maple neck, a tohle je eben, jo. Tohle je eben. Kdyby si chtěl takhle dobrýho Fendera, tak něco ukážu. Uh-huh.
teď sledujte, už ho mám chycenýho. Tak to byl dobrý, že jo? Ten Nate Johnson za těch 22. Super, jo? Tak si schválně zkus. Okay. Že mám peňaženku. Je to prostě série pro, že ještě ke všemu výroční. Tohle je, tenhle není výroční, takže tenhle je 50 plus, abych nekecal, 50 plus něco. Tohle je 48, jo, protože není výroční. Takže tohle už je Made in USA, že jo, prostě to je Corona California, tohle. Jasně. Tady už žádná Indonésie, nic. Nejlepší mechaniky, co mají. Jo, jo. Tadle. Jo, ty máš ty nejlepší, já mám ty jako normální. Ale to samozřejmě ty mechaniky, jako to je hezký, že jo? Je to hezký jako a ta perlodě. Jo. Teď ta nejstrašnější otázka. Když se podíváme na cena výkon, tak který těch stratů je nejlepší? No, jak se hovorí, viac je vždy viac. Takže chudák naše ženy prostě musí to prežít, že chceme vždy to nejlepší, no. Ne, to byla prostě blbá otázka. No, samozřejmě tyhle ty jsou nejlepší, že jo, co si budeme říkat. Ale taky jsou nejdražší. No. A tam ten Squire za těch 10, tak keby někdo fakt chcel ušetřit, tak jasně. Jasně. No a jen tak pro zajímavost, dneska jsme tady vyzkoušeli struny Henrys. Měli jsme natažený na všech těch kytarách. Co? Úplně super, paráda. Jo, nový. A to je důležité. Nový a ne dobrý, jako klidně bych je, hele, klidně by, zkuste je i vy. Takže Karle, já ti moc krát děkuju za dnešní díl. Já ještě raz moc děkuji a díky za tu gitaru, tyjo. Jo, za málo. Maličkost. Děkuji, díky moc. Děkuji za pozvání.